Kovářová, prosím. Ducháč, dobrý den. Já tady mám informace tady, že vy jste nějaká hlavní delegátka, které se má volat jenom v krajním případě. Tak včera se konečně přiletěli jsme sobotu do Santa Susány. Tak já, pane Ducháče, já se jenom zastavím, jste z jakého hotelu, prosím, nebo jestli Mercury, můžete říct z Dobičáku, takzvané 4 hvězdy Mercury. Já jenom upřesním tu informaci. Tam ten kontakt, co máte na kolegu Petra Slonka a na mě případně, tak... Žádného Petra Slonka není tady žádný, je tady jenom na vás. Ale vy máte Santa Susanu, ano, má na starosti, protože jsme tady přijali... Pani Samková, ano, ale píšete, že v krajním případě, ale ta je totálně neschopná něco vyřídit a uběhlí, já žiju 2,5 já vás jenom, jestli teda můžu něco říct. Tak ona to má na starost, řeší celou tu situaci a se svým kontaktu. Ne, už mám 3 dny pryč, nic není vyřešeno. Já jsem dal do 18. Já chci mít informace, tak aby to neřešilo 5 dní. Když vám něco říkám. Určitě ne, jestli takhle budete pokračovat dál, tak telefonát ukončíme. Vás si osobně pozvu k soudu, jako. Tuto paní